No. Ano. No tak tu obrazovku na sebe. Jo, mě to tam psalo, že to bude viditelné až v tom daném čase. Ale už to asi vysílá teďka. Jo. Jo, tak. Dobrá, tak až ti to tam naskočí, tak mi tam jenom pinkni třeba SMS-ku. Jo? Jo? A já pak začnu. Jo? Dobrý, dobrý, čau.
Takže dobrý den, milé dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych se představil. Moje jméno je Petr Váňa a rád bych vám v následující prezentaci představil nový robotický kontrolér Omron plus novou řadu Scara robotů. Na úvod pár slov o mně. Absolvoval jsem elektrotechnickou fakultu v Brně v roce 1991, prakticky celé své období pracovní se věnují oboru automatizace a robotizace, z toho od roku 96 ve společnosti Omron Electronics SRO. Pro aktuální úspěch ve výrobním procesu je důležitá spousta faktorů. Jsou to jednak efektivita, zabezpečení, konektivita, kvalita, bezpečnost, ale jedním z nejdůležitějších faktorů, který považujeme za klíčový, je flexibilita. Flexibilita proto, abychom dokázali velice rychle reagovat na požadavky trhu, na změněné požadavky zákazníků, uzpůsobovat výrobu změněným podmínkám a velice pružně a rychle reagovat na veškeré požadované změny. Z toho důvodu Omron přichází s platformou iAutomation, která vlastně toto řešení nabízí. Hlavními kritérii nebo hesly této platformy jsou maximální integrace, kdy se snažíme vlastně veškeré řízení jednotlivých komponent, linky, stroje a tak dále integrovat do jednoho jediného kontroléru, vše nastavovat a programovat z jednoho jediného softwaru. Dále samozřejmě inteligence, do této platformy jsou zahrnuty i inteligentní autonomní mobilní roboty pro transport materiálu mezi stroji a mezi jednotlivými stroji a třeba sklady. No a dále pak interaktivita, umožňující rychlý a efektivní interface mezi člověkem a strojem. Dřívější pojetí automatizace a robotizace spočívalo v separátních procesech, kdy jednotlivé robotické buňky byly programovány individuálně a následně byla řešena vazba mezi řídícím systémem a robotem nebo vzájemná vazba mezi jednotlivými roboty, což není úplně efektivní. Tvorbu aplikace to velmi zdržuje. A samozřejmě potom následné změny jsou velmi komplikované. Právě tato nová platforma s novým robotickým kontrolérem přichází s novým přístupem, kdy z jednoho kontroléru jsme schopni řídit jednak celou linku, co se týče jednotlivých komponent, jsou to vstupy, výstupy, pohony, servopohony, kamerové systémy, ale také roboty, tak abychom vlastně z jednoho programu byli schopni řídit úplně vše a následně případné úpravy zase dělat z jednoho projektu, z jednoho místa a nemuseli řešit vzájemné vazby mezi individuálními procesy. Srdcem této platformy je rodina kontrolérů Sysmak. Přicházíme s novým robotickým kontrolérem NIE501-R. Je to kontrolér, který je schopen řídit nebo využívá standardně dvě sběrnice. Je to sběrnice EtherCAT pro řízení rychlých procesů na úrovni stroje linky a dále sběrnice Ethernet IP určená pro komunikaci s vizualizací, s vývojovým prostředím a samozřejmě pak umožňující vazbu na databázové systémy a přenosy dat do cloudu a podobně. Tento systém je navržen tak, že umožňuje samostatnou tvorbu PLC části pro řízení linky, která obsahuje i řízení pohonů. No a nově přicházíme s možností řídit až 8 robotů po stejné sběrnici, po které řídíme tyto jednoduché komponenty. Takže přechod od samostatného řízení robotu k integrovanému řízení robotu z jednoho programu pak jsme schopni řídit úplně vše na té naší lince.
Ten systém je škálovatelný, máme k dispozici několik variant procesorů, které umožňují flexibilně zvolit výkon procesoru podle náročnosti aplikace, tak, abychom použili procesor daného výkonu úměrně tomu, jak ten stroj je složitý. Samozřejmostí je pak otevřená konektivita s možností přímé komunikace s databázemi, jste schopni z tohoto systému přímo číst, zapisovat do databázových systémů a podobně. Takže výhodou je maximální integrace z jednoho programu, z jednoho vývojového prostředí. Jsme schopni programovat úplně vše, co se na té lince nachází, samozřejmě pokud je to z rodiny výrobků Omron. A pro vývojáře, ale i potom pro údržbu vlastně tohoto stroje nebo této linky, to má spoustu výhod. Jednak samozřejmě jednodušší přístup, připojíte se z jednoho místa ke všem zařízením, nepotřebujete se připojovat samostatně ke každému zařízení zvlášť. Jste schopni monitorovat celou linku z jednoho místa, z jednoho počítače, ale samozřejmě také řešit potom velmi jednoduše a efektivně i vzdálený přístup do všech částí stroje na dálku. Zde na tomto slajdu pak vidíte trošku podrobněji tu koncepci řízení této platformy. Takže srdcem je roboticky integrovaný kontroler, který po sběrnici EtherCAT může řídit až 8 robotů různých provedení, jak SCADA roboty, tak paralelní Delta roboty pro rychlé pick and place aplikace, tak 6 ose roboty a zároveň po stejné sběrnici máte připojeny servopohony, frekvenční měniče, vzdálené vstupy, výstupy, bezpečnostní kontroler s bezpečnostními vstupy a výstupy, vision systém pro kontrolu kvality a měření, případně další speciální měřící systémy. No a potom na té informační úrovni máte vazbu na integrovaný software. Ten software se jmenuje SCADA Studio a umožňuje programování všech částí této koncepce, tak jak jsem již zmiňoval. Samozřejmě vazba na uživatelské dotykové panely. Dále je zde naznačen aplikační manažer, což je speciální vision systém na bázi průmyslového PC, umožňující připojení kamer a řešící potom navádění robotů pro aplikace Pick and Place, s tím, že řeší nejenom přenos dat pro tento robotický kontroler z daty o pozicích výrobků, ale řeší celkový proces, zejména v případě, že máte multirobot aplikace, dejme tomu Pick and Place, kdy z jednoho dopravníku sbírá výrobky několik robotů a vy musíte řešit, aby efektivně tyto roboty spolupracovaly, aby, jak se říká, nemakal jeden, ostatní se neflákali. Takže řídí i vytíženost těchto robotů v těchto procesech pick and place. No a potom samozřejmě vazba na již zmiňované mobilní roboty a manažer flotily mobilních robotů, které představil kolega Zdeněk Havlíček v předchozí prezentaci. No a přímá vazba na komunikaci s databázovými systémy, internet věcí, cloudové služby a podobně. Takže taková je strategie. Co se týče softwaru, tak software umožňuje samozřejmě programování jednotlivých částí té linky, standardně samozřejmě PLC část, kde řešíte běžné vstupy, výstupy, logiku stroje a podobně. Do této části je zahrnuto i přímé řízení pohybu, kde řídíte servopohony, frekvenční měniče a tak dále. No ale samozřejmě také můžete přímo zde v tomto softwaru programovat jednotlivé roboty. Buď to každý robot může mít zvláštní program, nebo můžete mít jeden program, ve kterém řídíte všechny roboty. Programování je možné dvojím způsobem, buď to ve standardním jazyce programování robotů, v našem případě se jmenuje tento jazyk EV+, je to jakýsi strukturovaný text podobný Basicu, a nebo přímo můžete programovat pohyby robotů z programu PLC, kde máme k dispozici jednoduché funkční bloky pro přímé řízení pohybů robotů.
Samozřejmě přes tento software řešíte konfiguraci celé sítě, to znamená hardwareovou konfiguraci, nastavení, řešíte zde sdílení dat a podobně. V systému je vestavěn i 3D simulátor a vizualizér, který umožňuje zobrazení pohybů nejen robotů, ale i ostatních komponentů. Můžete si udělat virtuální model celé aplikace, celého stroje a tento stroj si potom oživit, jak se říká, offline někde v kanceláři, následně teprve nahrát tento program do reálného stroje. Software je vybaven nástroji pro efektivní ladění a monitorování. Můžete si zde vykreslovat grafy zobrazující průběhy pohybu jak robotů, tak ostatních pohonů, servoos, frekvenčních měničů a podobně. Samozřejmě s ostatními signály, které se vám na tom stroje objevují, což umožňuje velmi efektivně ladit celý stroj tak, aby fungoval tak, jak má. Velmi důležitou částí potom je centrální monitorování poruch a odstraňování problémů, kdy z jednoho monitorovacího okna jste schopni zjistit poruchu kdekoliv na stroji, zjistit příčinu a následně tuto příčinu odstranit. A neméně důležitou částí pak je centrální zálohování a zabezpečení, kdy umožňuje vlastně jedním tlačítkem, jedním stiskem tlačítka zazálohovat celou aplikaci, obsahující úplně vše, co se na té lince vyskytuje, což je zase velká výhoda pro údržbu stroje v tom, u koncového zákazníka. Co se týče programování robotických aplikací, zmiňoval jsem, že jsou zde dvě možnosti, takže první možností je využít standardní robotický jazyk, v našem případě EV+, což je strukturovaný text. Vidíte zde na tomhletom obrázku vlevo dole, standardní příkazy pro řízení pohybu robotů. Další možností je pak programovat to v IEC jazyce pro programování PLC, kdy jsou k dispozici nové funkční bloky pro řízení, přímé řízení robotů a můžete pracovat jak v klasickém ladder diagramu, tak ve strukturovaném textu. Výhodou je, pokud máte takhle dva separátní programy, je vzájemné sdílení proměnných, nemusíte tam řešit nějakou proměnné, které potřebujete v obou částech, jak v PLC, tak v robotické části, jsou vzájemně sdílené, tudíž ta vazba je velmi, velmi efektivní a velmi, velmi rychlá. Zmiňoval jsem se o možnostech simulace, takže v SysMax Studio ve vývojovém prostředí je vestavený 3D simulátor, umožňující simulovat celý stroj nebo danou linku. Může obsahovat jak roboty, tak ostatní části, nějaké lineární osy, pneumatické ventily, snímače, další komponenty, které se na stroji běžně využívají, takže můžete vše ladit, jak se říká, offline. Dále jsem zmiňoval výkony Data Tracer, umožňující vykreslovat průběhy pohybu jak robotů, tak servo os a přidat si k ním i ostatní signály, které máte v PLC části toho té dané aplikace. No a potom centrální monitorování poruch, opět print screen z tohohle okna, kde jste schopni monitorovat problémy týkající se kterékoliv části té výrobní technologie. Na tomto videu pak vidíte ukázku simulace dvou robotů, nějakých lineárních os a vlastně možnost si připravit aplikaci, říká na sucho. Výhodou je, že si otestujete dosahy robotu, zda nedochází k nějakým kolizím a ještě předtím, než stroj fyzicky postavíte, jste schopni si ověřit třeba základní činnosti toho stroje, aby pak nedošlo k nějakým problémům, překvapením a podobně. Samozřejmě výhodou je potom tady pracovat s nějakým větším monitorem, případně několika monitory, ať na jednom monitoru programujete, na druhém máte k dispozici 3D okno, kde vidíte, co se vám děje v tom simulátoru. Takže takováhle ukázka simulace.
No a zde je pak nějaké si ilustrační video zobrazující možnost úpravy stroje, tak aby se nemusela úprava stroje dělat přímo u zákazníka, blokovat mu výrobu. Tak pokud máte připravenou takovouhle simulaci, tak jste schopni po konzultaci požadavků zákazníka si tu simulaci připravit v klidu v kanceláři, následně upravený program nebo programy nahrát do toho stroje, otestovat a úprava je hotová. Takže tak tolik ukázka možnosti využití simulace, 3D simulace v praxi. Co se týče tohohle kontroléru, tak samozřejmě pro tento kontrolér, když chcete využít pro řízení robotu, potřebujete roboty. K dispozici máme rodinu robotů, jak Scara, starší provedení, nové provedení, pak Delta roboty, jak čtyřramené, tak tříramené a samozřejmě také šestiose roboty. Všechny tyto roboty jste schopni potom řídit z tohohle jediného integrovaného kontroléru po sběrnici EtherCAT, když chcete klidně z jednoho programu. Takže ta práce je velice, velice efektivní. Můžete velmi jednoduše řešit synchronizace vzájemné mezi roboty, případně mezi robotem a ostatními pohony, dopravníky a podobně. Vpravo nahoře je znázorněn IPC aplikační manažer, což je teda jakýsi vision systém, který řeší aplikaci pro navádění nebo kamerové navádění robotů s tím, že řídí celkový proces třeba sbírání výrobků z jedoucího dopravníku. No a co se týče softwaru, tak SysMax Studio bylo rozšířeno nově s názvem Robot Edition, umožňující nově 3D simulace a podporující přímé řízení robotů po sběrnici EtherCAT. Co se týče softwaru pro aplikační manažer, ten byl také přepracován, je k dispozici nová verze, říkáme této aplikaci Pack Expert a je to jakási nadstavba, která řeší aplikace Pick and Place a řízení procesů sbírání výrobků z dopravníků, zejména pro multirobotické aplikace. Co se týče nějakých parametrů tohoto nového kontroléru, tak
tyto kontrolery se vyrábějí v několika provedeních. Všechny varianty umožňují řízení až 8 robotů. Líší se potom počtem podporovaných dalších servoos, kterých může být 16, 32 nebo až 64. To znamená, jsem schopen řídit z jednoho kontroléru 8 robotů a dalších separátních 64 servoos. No a potom varianty, které buď nepodporují, anebo podporují přímý přístup do databází. Co se týče doby cyklu, tak při řízení robotu je potřeba doba cyklu minimálně 2 milisekundy, což vám postačí třeba pro sestavu, když řídím 4 roboty a 16 servoos, tak doba cyklu na sběrnici EtherCAT je 2 milisekundy. To znamená, každé 2 milisekundy já zadávám nový příkaz, co má veškeré zařízení dělat, co má dělat robot, co mají dělat servoosy a tak dále. A získávám zpětnou vazbu o aktuálních pozicích a podobně. V případě stejné konfigurace, ale s databázovým připojením, pak doba cyklu je 4 milisekundy. Co se týče podporovaných databázových systémů, tak seznam je zde. Microsoft SQL, Oracle, IBM DB2, MySQL, SQL, PostgreSQL, Firebird. Takže tyto databáze jsou přímo podporovány a přímo z programu můžete číst a zapisovat data do těchto databází. Co se týče té architektury, tak bylo již zmíněno, že roboty jsou řízeny po sběrnici EtherCAT. Vazba potom mezi aplikačním manažerem a integrovaným robotickým kontrolérem je přes Ethernet. Samozřejmě po Ethernetu taky připojeno vývojové prostředí, které umožňuje vlastně veškeré programování, konfiguraci a řízení toho celého procesu. Jinak interně ten kontrolér má samostatně motion jádro pro řízení pohonů, samostatně také, to není to tady naznačeno, PLC část, no a samostatně také robotické jádro, které řídí pohyby robotů, vše pak se vzájemnými vazbami a komunikující přes EtherCAT s jednotlivými roboty, s jednotlivými slavy v té dané aplikaci. Co se týče robotů, tak zmiňoval jsem, že můžete připojit až 8 robotů. Můžou to být různé typy robotů, jak Delta, tak Scara, tak 6-ose roboty. Naší unikátní vlastností jsou integrované kontroléry, to znamená servo zesilovače plus nějaká část řízení přímo do základny toho robota. To platí v případě Delta robotu a Scara robotu, kdy už tohleto rameno nevyžaduje žádnou další externí elektroniku. Vše je integrováno v základně robota, buď to u Scara robotu zde, nebo v té horní části, v té platformě pro Delta roboty nahoře, a propojíte hlavní řídící kontroler s těmito roboty pouze po sběrnici EtherCAT. Takže velmi jednoduchá instalace, nezabírá vám to další prostor pro rozvaděč pro robot, jednoduchá údržba a hlavně šetříte místo. V případě potom 6-osého robotu, tam to do základy nevlezlo, tak ten kontroler je samostatná krabice, která je ale velmi malých rozměrů, ale montuje se samostatně. No a v další části bych vám rád ukázal novou řadu Scara robotů I4H a I4L a pro začátek video. This is a machine built for speed. Delivering high angular velocities across an unprecedented range of movement. A machine built for power. High-performance motors generating enough torque to maneuver super-heavy payloads up to 15 kilograms. A machine built for precision.
positional feedback, ensuring meticulous placement at speed. This is a robot that communicates to other machines with integrated EtherCAT technology that talks to the rest of your line right out of the box. And with View, a built-in light ring indicator communicates robot status and reports required maintenance ahead of time. Faster commissioning and less downtime means greater productivity. This is a machine built for performance. The new Omron i4 SCARA robot is optimal human engineering. The i4 SCARA is the race car of robots. Takže tolik video k nové řadě robotu i4L, jak zmíněno zde Formule 1 mezi roboty. Pojďme si říct pár nějakých základních vlastností. Takže je to úplně nová mechanika vyvinutá naší společností. Jak už bylo i u těch předchozích řad, tak opět zde je plně integrovaný interní kontrolér, to znamená žádná další elektronika, kromě teda eventuálně toho integrovaného kontroléru externího, zde není potřeba. Tyto roboty jsou konstruovány na špičkový výkon, jsou opravdu velice rychlé, uvidíte potom nějaké informace, mají vysokou zatěžitelnost až 15 kg, velmi jednoduchou integraci a instalaci díky tomu, že je to kompaktní robot, připojíte vlastně k tomu pouze napájení, komunikaci, případně nějaké IO signály a máte vystaráno, tudíž zabírá méně místa, jednodušší údržba. Je zde samozřejmě připravený interfejs pro ovládání nástroje jak přes binární tak signály, tak přes EtherCAT, samozřejmě i vyvedené pneumatické hadičky. A vestavená funkce prediktivní údržby. V robotu je jednak takovýhle kruhový indikátor, který signalizuje stavy viditelné opravdu na velkou vzdálenost, kdy okamžitě vidíte, v jaké stavu se robot nachází, zda funguje, zda pracuje, nebo zda má problém, nebo zda vyžaduje nějakou údržbu. Na displeji pak signalizace, co je potřeba udělat, například namazat kuličkový šroub nebo vyměnit zálohovací baterie a podobně. Takže navržen také pro maximální spolehlivost a co nejjednodušší údržbu u zákazníka. Co se týče té konstrukce, tak vidíte to tady na tomto obrázku. Pardon. Ten kontroler je v zadní části robota, kde jsou jednotlivé konektory pro připojení, napájení, komunikaci, vstupu, výstupu. A je tam taky primární interfejsový panel, který je vyveden vnitřkem robota na sekundární interfejsový panel, kde připojujete gripper. Veškerá kabeláž je tažena vnitřní části robota přes tato ramena, tudíž není zde ten externí kabel, který se pohybuje, takže je to jednodušší v tomto případě z hlediska instalace. No a tady znova znázorněn LCD display zobrazující poruchové stavy, případně nějakou prediktivní údržbu. Tyto roboty se vyrábějí v dosahu 650, 750 a 850 mm. Zdvih je volitelný buď to 210 mm nebo 420 mm. A vyrábějí se v provedení pro montáž na základnu, případně závěsné provedení pro montáž na strop, případně na zeď. No, co se týče krytí, tak jsou to standardní varianty IP20 anebo potom s vyšším krytím IP65. Vyrábí se varianta ESD pro elektrotechnický průmysl, vyrábí se varianta clean room pro čisté prostory a varianta food grade pro potravinářství. Jsou k dispozici dvě verze s rozhraním EtherCAT, které je určeno pro připojení toho integrovaného kontroléru. Nicméně myslíme i na aplikace, které jsou třeba samostatné, kdy zákazník chce dodatečně umístit někam robota, tak pak v tomto případě lze volit i variantu Ethernet, která bude mít rozhraní Ethernet IP nebo Profinet například.
A zmiňovaná preventivní údržba. Co se týče náhradních dílů, tak ty jsou vlastně stejné, nebo absolutní většina náhradních dílů je totožná pro všechny varianty těchto robotů, kromě délky ramen a podobně, jinak motory, převodovky, elektronika je stejná, tudíž pokud bude mít zákazník větší počet těchto robotů, snižuje se počet potřebných náhradních dílů, které by mohl mít třeba v zásobě. Tady jsou některé parametry k těmto robotům, takže jsem zmiňoval zdvihy 650, 750, 850, teda dosahy 650 až 850 mm, zdvihy 210 nebo 410 mm. Výborná je opakovatelnost najetí do pozice, u té 650 je to plus minus 15 tisícin, u těch větších pak plus minus 25 tisícin mm. Zmiňoval jsem také, že robot je velice rychlý. Zde vidíte časy cyklu, jsou tam pod různé časy nebo různé způsoby vyhodnocení. Nejrychlejší samozřejmě čas je čas se zaoblenými rohy standardního cyklu. Ten cyklus je 25 mm, to znamená 25 mm zdvih, 305 mm přesun, 25 mm dolů a zpátky. Pokud bereme cyklus se zaoblenými rohy, tak se dostáváme na tuto unikátní hodnotu 0,37 sekundy pro cyklus tam a zpět. Takže velice rychlý robot, umožňující řešit velice rychlé aplikace pick and place. Menším bratrem této řady i4H je rodina robotů i4L, která je určená pro menší dosahy 350, 450 a 550 mm. Zde jsou nějaké základní vlastnosti, opět jsou k dispozici standardní nebo závěsné provedení, opět jsou vyráběny s rozhraním EtherCAT nebo Ethernet. Zajímavá je potom hmotnost těchto robotů. Je to kompaktní robot, opět ta elektronika je umístěna v základně robota a hmotnost těchto ramen je od 15 do 16,5 kg, takže ten robot je velice lehký. Nosnost je 5 kg a zdvihy u těch menších, u té 350, 450 je 180 mm, u 550 je to volitelné 180 nebo 350 mm. Krytí standardně potom IP20 a časy cyklu potom zde nějakých kolem 0,4 sekund. Takže opět velice rychlý robot, velice dobrá opakovatelnost najetí do pozice plus minus 10 tisícin milimetrů. V tomto případě už robot má externí kabel pro propojení mezi základnou a druhým ramenem. Tady už to nevešlo do toho prvního ramene naintegrovat, takže zde už ten externí kabel je, jinak ta konstrukce je podobná, akorát celé řešení je o něco menší. Ze zadu potom v zadní části jsou příslušné konektory pro připojení, napájení, vstupu, výstupu, komunikací a případně pneumatiky pro řízení gripperu. No a zmiňoval jsem také, že máme k dispozici Delta roboty a 6-ose roboty, které můžete připojit na náš integrovaný kontrolér. Takže v případě Delta robotu máme dvě varianty. Je to varianta Hornet, což je tříramený robot, který má tři ramena plus teleskopickou tyč pro natáčení nástroje. Tato varianta má pracovní prostor o průměru 1150 mm. Samozřejmě je to rychlý robot, rychlejší, o něco rychlejší než SCADA robot. Kontroler je potom integrovaný v horní části té mechaniky. No a nejrychlejším robotem, který máme k dispozici, je provedení Quattro, které má čtyři ramena. Průměr pracovního prostoru je 1300 nebo 1600 mm. A rozdíl je v tom, že nemá samostatné rameno pro natáčení nástroje. Natáčení nástroje je řešeno speciální mechanikou a převody. A vlastně pohyby jednotlivých táhel jsou potom převáděny na rotaci toho nástroje. Je to vlastně začleněno do kinematiky robota, tudíž odpadá tato
relativně těžká teleskopická tyč a natáčení je řešeno přímo pohyby těch jednotlivých ramen. Výhodou toho čtyřrameného robota je samozřejmě vyšší rychlost, dochází tam k lepšímu skládání sil, kdy při stejném výkonu dosáhnete zhruba 1,5 násobně větší síly pro pohyb robota. No a taky důležitým parametrem je, že akcelerace u čtyřrameného provedení je v celém prostoru pracovním toho robota stejná. V případě tříramenného robota, pokud se pohybujete na okrajích pracovního prostoru, tak ta akcelerace klesá, u čtyřrameného je konstantní v celém tom pracovním prostoru průměru 1300 nebo 1600 mm. Tudíž s vyšší akcelerací dosáhnete vyšší rychlostí a vyššího výkonu robota. Tyto roboty Quattro jsou určeny opravdu pro ty nejrychlejší aplikace pick and place, sbírání výrobků z dopravníků, skládání do krabiček a podobně. Typické použití potom v potravinářském průmyslu. No a pro nějaké montážní pracoviště máme k dispozici 6-osé roboty. My se zaměřujeme zatím pouze na menší dosahy, takže máme varianty s dosahem 650-850 mm, nejčastěji používané v nějakých jednoučelových strojích a podobně. S tím, že opět máme zde tuto variantu s rozhraním Ethercat nebo Ethernet, abychom byli schopni je připojit našemu systému, tomu novému integrovanému robotickému kontroléru. Takže tolik vše. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, můžete nás kontaktovat, jsme k dispozici, jsme schopni pro zákazníka řešit i jakési studie proveditelnosti, takže pokud byste chtěli nějakou aplikaci vyzkoušet, předvést, jsme schopni vám to připravit, udělat ukázku, natočit videa a následně potom danou aplikaci řešit. Takže děkuji za pozornost a mějte se pěkně. Na shledanou.